O 9:30 pokračuje naše vysílání zprávami plus. Díky, že jste s námi. Dobré dopoledne. Ukrajinští vojáci pokračují v plánovaném cvičení ve vojenském prostoru Libava. Jejich počet ani datum příjezdu není známé údajně kvůli bezpečnosti. Je takové cvičení přínos pro Česko anebo bezpečnostní hrozba, jak tvrdí někteří odpůrci? Na to se budu ptát našich hostů. Vítám tady poslance a členy sněmovního bezpečnostního výboru Radka Kotena z SPD. Dobrý den, děkujeme, že jste naším hostem. Dobré ráno. A vítám tady taky poslance hnutí STAN Petra Letochu. Dobrý den i vám. Dobré dopoledne z Karviné vám, divákům. Pane Letocho, začnu u vás. Jaké máte aktuální informace z probíhajícího výcviku? Můžete divákům říct si nějaké podrobnosti z toho cvičení? Tak jak už jste zmínila v úvodu, tak podrobnosti přímo o této misi by měly být velmi střídmé. Já mohu potvrdit, že někteří vojáci již jsou na tomto území a že v podstatě začíná mise, která je schválená českým parlamentem, zároveň s ní počítá také Evropská unie a zhruba po 5 výcvikových intervalech se zde bude školit v průběhu následujících měsíců zhruba 800 vojáků z Ukrajiny. Více informací tedy veřejnosti poskytnout v tuhle chvíli nemůžete? Z bezpečnostních důvodů je lepší, když se budeme bavit o tom, co už je v tuto chvíli z veřejně dostupných informací ministerstva obrany veřejné a známé. Pane Kotene, jsou ty informace, které vláda a armáda dávají veřejnosti k dispozici dostatečné? Nebo by podle vás měla být veřejnost informována podrobněji? No tak dá se říct, že ty informace jsou opravdu velmi, velmi kusé. Já si myslím, že by se měl domluvit generální štáb a vláda na nějaké společné komunikaci, protože mnohdy ty informace, které se dostávají do médií, tak jsou, jak si neříkám úplně přímo v rozporu, ale myslím si, že to, že ti vojáci tady jsou na základě nějaké dohody vlády Petra Fialy na Ukrajině už vlastně nyní, ještě před koncem roku, tak dokonce i před schválením v parlamentu ti vojáci už tam údajně podle místní starostky byli. Takže ta komunikace není dobrá směrem k veřejnosti. Děkuji vám za odpověď. Pojďme se teď společně podívat na anketu, kterou jsme natočili s obyvateli obcí právě v těsné blízkosti vojenského újezdu Libava. Takhle to vnímají místní obyvatele. Když nás budou tam zachrání, jo, tak já nemám nic proti tomu. Nelíbí se mi to, proč by měli tady u nás? Je to dobrý, že jako jich teda tady ti naši jako zacvičí, jo, a doufám, že pak už pojedou zase pryč. No. Já bydlím hned tady kousek pod lesama a vůbec se mi to nelíbí. A my pokračujeme v debatě s mými hosty. Pane Letocho, když jste slyšel ty lidi, ty místní občany, proč tedy neinformujete veřejnost důkladněji? Rozumím tomu, že je to z bezpečnostních důvodů, nicméně nepomohlo by třeba více informací k tomu, abychom předcházeli vzniku různých konspirací a dohadů? Já si ale myslím, že v podstatě ty nejdůležitější informace jsme lidem řekli. Řekli jsme jim, kdo se u nás bude vlastně cvičit, jaký to má účel, kolik jich bude a kde se budou cvičit. Já myslím, že těch informací je poměrně dost a proto, aby se lidé cítili bezpečně, tak právě i tento výcvik může v podstatě pomoci, protože nejenom, že se budou ukrajinští vojáci vlastně cvičit na našem území, ale i česká armáda získá řadu velmi důležitých informací, ať už o strategii, případně o dalších vojenských informací a to od lidí, kteří jsou přímo z místa, kteří jsou přímo z místa boje. Takže opačně nám to také může pomoci a upřímně jsem osobně velmi rád, že můžeme ukrajinským vojákům tímto způsobem pomoci. A jak tedy vnímáte ty rozporuplné reakce místních obyvatel, které zazněly v naší reportáži? Vždycky jsou lidé, kterým se tady tahle stá nebo jakákoliv věc se může líbit a líbit nemusí. A ostatně to jsme viděli i u těch reakcí těch obyvatel. Někteří proti tomu vůbec nic neměli. Ti další se báli, ale ti, kteří se skutečně báli, tak bych chtěl vyřídit, že se skutečně není čeho obávat, že se jedná o cvičnou misi. A jak tam paní zmínila, že doufá, že jakmile se vycvičí, že zase odejdou. To je vlastně důvod, proč se tady cvičí, aby šli dále bojovat do své vlasti a chránit svoje území. Pane Kotene, ty zmíněné benefity, že to přinese například zkušenosti naší armádě, přesvědčilo vás to?
Víte, já si myslím, že i světoví politici, jako je například pan Macron a nebo pan Biden, tak oni se vyjádřili, že je potřeba ten konflikt nějakým způsobem jednáním ukončit. A právě ten výcvik vojáků, ano, cvičíme, pomáháme, samozřejmě přijali jsme spoustu uprchlíků z Ukrajiny, kteří prchali před válkou. Nicméně nyní se tady bavíme o miliardě korun daňových poplatníků a my tady máme bohužel historickou zkušenost z toho minulého století s pobytem cizích vojsk, a to byla okupace jaksi během druhé světové války, anebo i potom ta pomoc ta internacionální těch vojsk Varšavské smlouvy. Takže samozřejmě ti lidé, kteří to zažili, tak to vnímají velmi negativně. Pobyt cizích vojsk na našem území, i když tedy za účelem nějakého výcviku. A co se týká předávání těch zkušeností, no tak armáda České republiky by měla primárně být zaměřena na ochranu území České republiky a nikoliv být vycvičena na to, aby mohla zasahovat někde při misích NATO. Pane Letocho, co říkáte na tyto argumenty, zejména zaznívající z úst SPD, ta přirovnání k pobytu cizích vojsk na našem území, například v roce 68? No, pro mě je naprosto nepřijatelné srovnávat toto cvičení 800 vojáků, na kterém skutečně proběhla shoda, s okupací československého státu, kdy v podstatě na celé území vešli vojáci, které tady tehdy nikdo nezval, byť se tak tvářili, že nás přišli zachránit. Tohle je úplně o něčem jiném, úplně v jiném rozměru, úplně v jiné konotaci. A pro mě tady tohle je naprosto nepřijatelné přirovnání. A pokud si to skutečně někteří lidé myslí, tak bych chtěl skutečně ujistit, že se jedná o cvičení 800 ukrajinských vojáků, ještě k tomu v průběhu času, kdy tito ukrajinští vojáci jsou cvičeni za účelem toho, aby se vrátili zpátky na Ukrajinu a bojovali proti agresorovi, který nás právě v tom roce 68, stejně tak jako teď k tomu Ukrajinu, okupoval.